poli vyrovnaný zápas, rozhodla si soupeřova větší zkušenost a kvalita. Útočník Urban, který se v podstatě dostal do dvou šancí a dvě s přehledem proměnil. My, ačkoliv jsme měli celou druhou půli nějakou územní převahu, tak jsme nedokázali v podstatě vymyslet nějakou přihrávku do vyložené šance. Když už všechno to bylo strašně kostrbatý, upracovaný a bohužel na to, jestli držíme balon, nebo jestli jsme první v soubojích a máme balon v držení před vápnem, se dneska nehraje. Takže soupeř vyhrál zasloužený, dal dva góly a další věc, co mi mrzí, jsou dva zranění hráči. No. U toho Matě Veselského to vypadá asi na další dobu a budu věřit, že Adil Mustanagić bude co nejdřív zpátky na hřišti. Domnívám se, že zhodnocení je jednoduchý, jsme rádi za tři body, vítězný vstup do soutěže. Se hrou, zejména v druhém poločase, se samozřejmě spokojený být nemůžem. Soupeř se nás dostal pod tlak, byl na balónu silnější, ale v podstatě do žádné šance jsme nepustili. Takže zodpovědně dozadu, docházely nám síly, ale zvládli jsme to. Těžký soupeř, kvalitní první zápas. Udělali jsme dvě chyby, velký soupeř nás potrestal za to, my šance, co jsme měli, dvě velký, tak jsme neproměnili, takže proto 2-0. No. Tak první zápas přeboru, každý hlavně hrajeme doma, takže každý chce vyhrát. To bylo asi to jediný dneska pozitivní, podle mě výsledek 2-0. Na druhou stranu, co si nějak vybavu, jako soupeř úplně neměl nějaký extra tutovky, takže to jsme asi pohlídali, ale asi s předvedenou hrou ani divák, ani my nemůžeme být spokojený. No. Tak my jsme rok hráli, takže už jsme zkušenější, nejsme nováček. Chtěli bychom jako vždycky prostě v újezdě hrát tu vyšší polovinu tabulky. Uvidíme, jak se nám to podaří. Myslím si, že to bude zase hodně individuální. Co já vím, tak posílili hodně Ďáblice, zbytek tak nějak zůstal stejný. Hráči se točili, ale nebyly tam žádný velký přesuny. Říkám, až ta sezona ukáže, jako teď nějaký spekulace o tom, kdo je silný, kdo by mohl někam postoupit, jsou asi zbytečný, nebo jako kdo by mohl hrát čelo toho přeboru, jsou zbytečný, počkal bych na nějaký stav po nějakým tom pátým, šestým kole. Domnívám se, že bude velmi náročný, že budou vyrovnaný mužstva, který budou hrát o špici a nikdo nebude chtít hrát dole. Vzhledem k tomu, že nikdo nechtěl postoupit a ještě přibyla kopanina, tak tam nahoře určitě kvalita je velká, takže bude určitě těžší než minulý rok. Otázkou je, jestli vydrží prostě jakoby to, co teď tady máme v podstatě, a člověk nikdy neví, kdy vypadne jeden, dva, tři hráči a pak může být všechno jinak, ale myslím si, že nebude o nic těžší než vlastně jako předloňskou sezónu, než jsme hráli. Naše ambice jsou jednoduché, nemít starosti se sestupem, hrát takový fotbal, na který máme, rozhodně nejsme žádný tým hvězd, ale snažíme se budovat tým na mladých bojovných klucích. Uvidíme, na kolik bodů to bude stačit. Chceme pozbírat co nejvíc bodů, se nám podaří, a tak, aby jsme neměli starosti s záchranou, ale to je prostě to se všechno uvidí, jak jsem říkal, jak se nám podaří rozjet sezonu. Ono, i ten vstup do sezóny je strašně důležitý, pokud ten mančaft nechytí 3-4 zápasy, tak to může udělat samozřejmě nepříjemnosti daleko zkušenějšímu mančaftu. To uvidíme po 5 kolech, jestli ten mančaft bude schopen hrát bez Davida. Tenhle zápas samozřejmě ukázal, že přesně ten typ jeho kreativního záložníka nám tam teď chyběl, proto aby jsme třeba měli tady šanci budovat s Jardou Blažkem. Jarda tady u nás byl spokojený. Neviděl důvod, proč to měnit. My samozřejmě jsme rádi, že tady zůstal. Ambice jsou v každém zápase se pokusit zvítězit, ale samozřejmě podle možností uvidíme, na co to bude stačit.